Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska je tady rozstřel Vilko versus Práža. Prostě zdraví úderná dvojka, víte kdo? Ano, je to Vilko a Práža, protože je to duel Vilko versus Práža, to dává smysl a zdravíme tě Vilko, ahoj. Ahoj, ale rozstřel je super slovo, Rostřeleno. <laughs> Rostřeleno, yes, vítáme vás, va... vítám vás u nové rubriky, Rostřeleno. Je to tak? Hmm? Velko, řekni, co se bude dít v rubrice <laughs> rozstřeleno. <laughs> Takže víme, že dnes se vlastně hraje zápas Liverpool versus Spurs. No a zítra. dnes alebo zítra uvidíme, kdy to vyjde vonku, <laughs> asi takto. By jsem. jo, to... takhle. Jo. jo. A každopádně já ja a Luky jsme si připravili kombinovanou zostavu těchto týmů na základě aktuální formy. No a budeme robiť vlastně jakože mix uvidíme, kdo, akých hráčů si tam vybral, no a trošku se možno povadíme, no, nepovadíme, počkej, uvidíme. Jenom, jenom jedna věc, to bylo na základě aktuální formy, jo, to jsem nevěděl. No, tak jasně, tak nedaš tam fandajka. Aha, no to já tam mám, že jo. <laughs> já, to, já to mám prostě jako komplet nejlepší hráče s obou týmů, jako bez ohledu na to, jak hrajou teď. Jakože prostě, jak kdybych, byli všichni hráči zdraví a všichni v ideální formě, tak jak vypadá ten tým, že jo <laughs> <Nie>. <laughs> A proč ne? Lebo, tak jsme se dohodli. No nedohodli, no, jsme řekli, kombinovanou sestavu, že jo, ale neřekli jsme nic o aktuální formě, tam nepadlo jediný slovo. A teda čo? No já nevím, tak to <laughs> nechci <laughs> Vůbec nevím, co teďka budeme dělat, kurva. <laughs> já nevím, tak jakože, já bych ale i dlouhodobě bych dával jako komplet tu sestavu, jakože ne. aktuálna forma je lepší, kámo, tam se více pohádáš prostě. Kámo. Tak je to k, aktuá... no, dobré, je to k tak... zápasu. Kámo, my jste odvezou, ty vole. <laughs> A to dá smysl, než robíš podle aktuálnej formy. Já se budu rozčilovat. <laughs> <laughs> Už to měním, počkej. Nezrobíme <laughs> Mě to ještě raz teda? Ne, to bylo super úvodní, se vidí. Strašně. bomba, je yes, autentický, nepotřebuji nic znovu, je to chill. Počkej, já upravím jenom jedno jméno, no, dvě jména, Fandajka musím vyhodit, že jo, a asi. No, asi tady toho kluka. jo, prostě máme to připravené úplně. ne, tohle tam nechám, prostě to je jedno. Prostě ho tam nechám, jedem. Ne, tak budu tak. Fandajka, vy fa Fandajka jsem vyměnil. No, dobře, tak to dává jakože zmysel. Ale toho druhého jsem nechal, sice je teďka zraněný, ale tak jakože prostě není zraněný na půl roku. Je to z letošní sezóny prostě, ale to zhrá mě dobře. Ok, to jsem zvědavý, koho tam dáš. Samozřejmě no, ty, jaka... no, jo. <laughs> kámo, ne, to nemůžeš urobit, kámo. Ale já ho tam prostě chci, tak mi do toho nekece a začni. <laughs> <laughs> Dobre, mimochodem do komentára potom můžete písať vlastne s kterou zostávou sa viacej stotožňujete, akorát mi to podľa aktuálnej formy, ano že to je akože dosť dôležité, aktuálna forma. Tak začneme rozostavením, Luky, povedz ty svoje. 4-3-3. OK, ja som tiež dával vlastně 4-3-3, ale respektíve skôr 4-2-3-1 poviem. A tak trošičku Muriňovsky som to viacej, viacej ladil. Ty si sa zamýšľal no, nad tým, že mi ako... Tak to stejné. OK, čiže tiež tak máš Muriňovsky to ladené. Okay. No, nemám, nemám to Muriňovský laděné, mám tam prostě 43. No, 43, pokračujeme. OK, tak začneme teda bránka, budeme opět takto na preskočku. Yes, hele, v brance mám Alisona. Mhm. Mm a nevím, prostě J Joris mě nikdy jako nepřesvědčil za mě, že ví, že děla, dělá, často chyby, jasný, chytá dlouho v Premier League, vyhrál mistrovství světa a tak dále, bla, bla, bla. ale za, za mě Joris prostě není, neřadil, Joris se neřadil do těch top, top, top golmanů, úplně ty jako světový špičky, třeba top 5, mm. zatímco Alisona tam prostě řadím, takže... Mm. Za mě aktuálně že Joris Joris nechytá zle, mělo by až také chyby, ale těž tam mm. Alisona. Prostě yeah. přijde mi jako, že spolehlivější bránkár, samozřejmě musí brát aj tu prácu s Loptou, celkovo Joris yes, je taký ten brankár, že prostě je to líder, prostě je to kapitán národného týmu a tak, nevím, mm -hmm. že nie, ale mně mm -hmm. se jako sa ako branka, brankársky nepáči, je taký drobný, chudý, uh, nevím, neviem, mm -hmm. tiež ho neradím dlhodobo ani za posledné roky do nějaké prvej desiatky. Mm -hmm. Akože na svete. Možno teraz bych yes. by som ho tam dal, akože keby som tak premýšlel na rýchlo, ale yeah. v Premier League prostě máš lepší golmanov ako, ako Joris. Není to zlá no. varianta, výborný brankár, ale prostě neradíš ho mezi tu úplně, že světovou špičku, dlhodobo nějakou top 5, čiže za mě Alison mm -hmm. tam asi, tam asi něčo. Začneme ľavým, alebo pravým bekom? Pravým. Ok, pravým, Začnem teda já a keďže jsme povedali, že se bavíme podle aktuálnej formy, tak asi podle jména, se nezhodněme, ale já tam mám Oriera. No já ja tam mám Arnolda, že jo, ale já ja to nedělal podle ty aktuální, no. Tak počkej, já se musím vůbec podívat, já nevím, kolik toho Arnold nahrál. Tak počkej. Arnold odohrál popravdě více jako Orier. To mám aj vlastně v poznámkách, že ty hráči prostě... Akože trend odohrál více, ale nepadním z něho v této sezóně až tak na zadok. A Orier tu má možno aj skrz toho, že prekvapil všetkých, možno aj sám seba. Zatiaľ nevystrája mm -hmm. nějaké blbosti. O, je na neho spolách. Konkurencia v podobě Dohertyho mu akože výborne akože prospela. Doherty nehraje dobré, orira to paradoxně vyšvihlo, hraje vynikajúco, Prostě to, kterém sledujeme, dá se povedať, že každý víkend a každý víkend mm. hraje orier spolahlivo, Čiže samozřejmě, ak se na to pozremo komplexně, Trenta radím daleko vyššie, ale možno podle aktuální formy a možno aj skrze to, že Orior je pro mě obrovské překvapení, tu mám Oriera, ale okay. samozřejmě vždy by som si vybral Trenta do svojho týmu, ale mm, yep. aktuálně právě teraz Orior obrovské překvapení výborná sezóna zatiaľ, nerobí blbosti, je na něho spolách, prečo nie? Myslím si, že jo. mi to fanuškého Liverpoolu odpustia a chápu, že ako to myslím a fakt Orier hraje je vynikajúco. Má o pár zápasů méně menej ako trend, Trent, OK, ale fakt ty zápasy boli, boli výborné. já, ja, ja souhlasím s tím, že Orier má skvělou sezónu, určitě, to jako po to se jenom podepíšu, ale stejně bych si pořád prostě vybral do toho týmu Arnolda, i když mám hodnotit tu současnou formu. Mm -hmm a prostě Arnold, podle mě skoro nikdy jako nehraje špatně. Je to tak. Tam u ní máš jako jistotu, že on prostě skoro vždycky zahraje dobře. A dobrý, letos nemá teda tolik asistencí jako minulý rok, prostě směrem dopředu na není takový. Ale ale prakticky on skoro nedělá chyby a v kombinaci je extrémně jistý, takže. Mm. Arnold u mě. No. Ale jsem, že... souhlasím s tím Oriarem, neměl bych s tím vůbec problém tam dát ani Oriera, pokud se bavíme o letošní sezóně. Mm, a souhlasím, že trošičku tam je Ori možno je skrz toho, že možno jí rádím v této sezóně dáme tomu rovnako ale možno trošičku aj Trenta vyšší, ale právě to, že ako Orier prekvapil, tak ho som, tam, mm -hmm. som ho tam dal. Čiže asi, yes. asi preto. Uh, pojď, yes, na, yes. pojď na, stopera. První stoper je u mě Fabinho. Ok, a povedz druhého, alebo možno máme ich len v inom poradí. s yes, Fabinho Daer. Ok, tak Dyerovi sa zhodneme, pojď teda v toho Fabinha. Fabinha nemáš na stoperu? Ne. Aha, ok. A uh, jest, uh, takže F Fabinho za mě takhle, já jsem měl extrémní strach z obrany Liverpoolu, když se zranil Van Dijk, jakože tam jsem si říkal, že Prostě ta obrana bude mít obrovský problémy, uh, Matip ani Gomez ho nedokážou, nedokážou nahradit, navíc Gomez se dlouhodobě zranil, že jo, takže obrovský problém uprostřed obrany Fabinho, který ani není reálný stoper, tak tam prostě nastoupil, je, je, je úplně skvělej, a ještě když přihlídeme i na to, že to není jeho post, tak za mě jako první obránce, kterýho bych měl v týmu Tottenhamu a Liverpoolu za letošní sezónu, nebo prvního stopera. Možná celkově prostě prvního defenzivního hráče, protože za letošní sezónu řadím Fabíně extrémně vysoko za to, jak se dokázal přizpůsobit na jinou pozici a tak dále, takže za mě, za mě úplně top. Já se přitom, že jsem dlouho rozmýšlel nad Fabíněm, ale já nevím, potom jsem si vzpomenul, že jako Vynikající to vlastně klape dvojici Toby Dyer a dal som Tobio. Ako okay. vravíš Fabinho, aj, odohral nejaký, aj odohral nejaký zápas na tom stoperovi, potom bol aj defenzívny záložník. Hmm. Súhlasím s že zvládol svoju úlohu v týme, akože nahradiť fan Dajka, dá sa povedať, v istom okamihu. Zvládl to vynikajúco. Ale potom som si povedal, že asi chce mať tu obranu dvojicu opäť z možno nejakú, aby tam bola nejaká súhra, ako tak som sa nad tým zamýšľal. A či už Toby, ale aj Dyer, ktoré máme obaja rovnako, zvládajú túto sezónu vynikajúco. Samozrejme, je to jednak práca Múriňa, jednak práca výborných defenzívnych záložníkov a taktiež vlastne krajných bekov. Samozrejme, tá zlepšená obrana Spurs nie je iba o tom, že Dyer alebo Toby hrajú vynikajúco. Je to o, o Múriňovi, ako som povedal, o defenzívnych záložníkoch, o krajných obráncoch, samozrejme o Jorisovi. Súhlasím, ale Myslím si, že to by taktiež stabilný stoper, stabilné výkony, odohral toho veľa v tejto sezóne, nechybuje, fakt hraje vynikajúco, čiže práve preto som tam dal Tobiho, ale ako vravím, že váhal som nad tým Fabiňom dlho, nakoniec povedal som si, hmm. že dám tam toho Tobího. no a začnem aj tým Dyerom, kterého to máme obaja, tak by sme už ho trošku dlhšie chceli na toho, toho stopera, tak sme aj očakávali, že Mourinho by ho tam mohl dať, že prostě ano. Já to teda neočekával. Ne, ty si myslíš, že bude v Diamante defenzivní záložník? Kámo, u Muríňa, jakože jsem, jsem právě myslel, že on je takový ten Muriňovský jako typ hráči, který ho tam nikdo nechce, jenom Mourinho v té si na první zápas, že on ho tam dal. Pamětám si první zostavu Mourinha. No já vím, ale navíc kámo zápas. Určitě, může. ale první zápas byl Dyer byl Dyer Sisoko, ne? Fú, to už nevím, či byl Dyer Sisko, ale Dyer tam byl určitě. Alebo Dyer Wings? nebo Dair Wings možná, nevím kámo, ale jakože vím, že tu, pr jako první sezónu nebo tu první polovinu sezóny hrál Dyer jako pravidelně hmm. uprostřed zálohy. Jo, ale když si zase vezme, že uh, Davidson hraje jako hraje, tak trošičku jsme tak chceli toho Dyera vidět na tom stoperovi a ty si aj sám myslím dlouho vravil, že prostě Dyer určitě je lepší stoper jako defenzivní záložník. Jako stoprocentně, jako za mě jednoznačně úplně suverénně, ale jakože když přemýšlím, když nedávám kam bych ho chtěl já, ale jako nad Mourinhoem, tak jsem ani jako nečekal, že ho tam Mourinho dá, to, že jsem ho tam chtěl neznamená, že ho tam Mourinho jako mm. dá, no. Takže to mě jako překvapilo velice pozitivně Určitě Murino ano. Tam. A výkony Dyera prostě, jako jsme povedali na jednom streame aktuálně nenajdeme věda lepších anglických stoperů. Co už o něčem vypovedá, No žádného. Co už o něčem vypovedá, respektive Jednak chválíme Dyera, ale jednak se trošku vysmíváme tým stoperom Anglicka. Keď už hmm. Dyer je nejlepší stoper hmm. Anglicka, čo vlastně ani je stoper. Respektive nehral tam. Jo, souhlasím. no. Jako paradoxem tam mám v obraně dva defensivní záležníky z minulého no. <laughs> a to jsem a to vám popravit. To, to byl ten další point, kdy jsem si povedal, že Dám tam Dyer s Fabino z dvou defensivních zápasníků, že dám tam toho toho. To byl to jinak další point, to yes. si připomenul. Ale zase, zase point toho je, že Fabino začal jako pravý back, ještě v reálu, hmm. a Dyer, by the way, taky začal v Tottenhamu jako pravý back. <laughs> nie, to taky je jako moc lidí, začal. kámo, neví, No fakt? Ne, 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 100%, kámo, Dyer, když přišel do Tottenhamu, tak byl pravý back. On přišel ze Sportingu, že jo. To jako já ti to klidně najdu, kámo. To, to jako, že jsem úplně 100% jistý. přišel jako pravý back yes, to jasný, so ako... ze sportingu přišel jako mladý kluk, to jsou jakože fakt to je pro mě novinka tak to máme další legendu to <laughs> tom Dier pravý back. <laughs> počkej, kdy tam přišel do tohoto na 2.14.15, co to tady vyhledám <laughs> už máme Ronalda na Wingbeckovi. to je těž náš hlot, novinářský. Smalling na pravom Bekovi to je zase výplot Fergusona a Dier pravý beck to vůbec, co jsem Hele kámo, řeknu ti konkrétně, jak to, jak to vypadalo, jo. První zápas teda nehrál na Bekovi, ale hrál na Stoperovi, jo, v prvním zápase. Okay. Ale potom odehrál 8 zápasů na pravém Bekovi v řadě. Počkej, ne 8, 11. 11 zápasů na pravém Bekovi, pak měl sérii na Stoperovi, nějakých 7 zápasů. Okay. A, pak, a pak zase sérii na pravém Bekovi, zase nějakých 6-7 prostě. Takže ale víc zápasů určitě odehrál na pravém bekovi a začínal teda na té pravé straně. Hra, to vůbec. Já, já se ho já, já, si, já si, kámu, pamatuju, když úplně přišel. Z nepamatuji ten první zápas ve Zdemem, ale já si pak pamatuju, že ty ostatní zápasy hrál na tom bekovi. <laughs> to si vůbec nepamatuju, kámo, ale že vůbec. já jsem byl hotový z toho, že, že Angličan přišel z portugalské ligy, když <laughs> jsem úplně nechápal, že ze Sportingu. Já jsem si totiž na začátku myslel, že Dajere kamo Portugalec, ty když přišel tam, Protože a až pak jsem zjistil, že je to Angličan, třeba až po půl roce, že jo, jsem to vůbec nevěděl. To, že přišel ze Sportingu, mě ne... mi je jako, že už se dozvěděl potom v nějaké té části, že přišel, ale že mm -hmm. reálně přišel jako Pravý Bek, to je fakt novinka pro mě to jsem vůbec nevěděl. Mm -hmm. Já mám takový pocit, já se koknu ještě o sezonu později, já mám takový pocit, že i v tom Sportingu hrál Pravý objek, ale to teď nechci kecovat. No, tak týčka. to už hovorí protože ale... Ne, o ale. Ne, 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 tak ve Sportingu ne, ve Sportingu nehrál ani jednou Pravý teda. <laughs> tam hrál stopera nebo defenzivního záložníka. Ale, ale jak přišel do toho Tottenhamu, tak prostě prvních 10 zápasů s výjimkou je, ne, prvních 13 zápasů s výjimkou jednoho hrál no, Beka. Okay. Tak to je. Tak to je škandál. No. Vlastně polovinu, tak no. to je škál, To jsem no vůbec nevěděl. Pojďme teda podle toho levého Beka, tam se asi shodněme, aspoň doufám, teda. No, já si myslím, že ne, právě. Já, já, ta, já tam mám Robertsna. No, tak to je jaká, no. No, jo? Já, já jsem čekal, že tam hodíš Regilona právě. Nie, nie, nie. Okay. Ale Regilon taky vynikající, jako taky by si zasloužil tam být, ale Robertson je prostě jistota. kámo, ten Borec snad nikdy není zraněný. Furt je konzistentní, furt je brutální, za mě suverénně nejlepší levej back na světě. Prostě. Známka kvality, známka jistoty, ale pro Regilona nebo Regilon pro něj byl velkou konkurencí a určitě jsem jako i přemýšlel nad tím, že ten Regilon jako hraje taky famozně ale asi jako jeden z nejlepších postů prostě v celé sestavě, no, Roberts nekrál. Mm -hmm. ako náhle, já ja jsem tě samozřejmě prvé čeky napadně, tak dáš tam Ledgeho alebo Robertsna, potom si podřeš nějaké statistiky, pozřeš si tu výkonnost a všetko a prostě Robertson all the way, prostě, ako uvažoval jsem, pozřel som si i Ledgeho, som si i Robertsna, ale vždy, keď si to porovnáš, tak prostě Robertson all the way, táto forma, Mm -hmm. Celkovo prostě Robertson tam musí být, či na to pozeráš z dlhodobého hlediska, z aktuálnej formy, prostě ten Robertson toho Reggieho akože prekoná. Možno Reggie je v prvé 5, která vyhobráncov, teraz nebudeme to rýchlo rozoberať, nějaké jména nám vypadnou, ale Robertson je prostě jasná jednotka. Yes. Asi, asi tak. Ty si povedal, že hraješ 4-3-3? Uh, yes. Ok, tak začínáme teda prostě tým defenzivnějším záložníkom, alebo... Prostě jednou tou šestkou, ktorú tam máš v týme. Respektive môžem začať ja. A môžeš. teda menom respektíve hráčom, ktorého aktuálne môžem povedať, že sa zatiaľ jedná o najlepší nákup tohto leta. Inými slovami, no, to bude je to prostě miestny no. A yes. tam, neviem čo povedať. Ja som sa tak aj zamýšlel v jednom vo svojom videu, že akože riešil som Holbjerga ty jeho výkony a tak a reálně som aj vyslovil akože myšlienku a stále si asi za ňou stojím, že keď se pozrieme na aktuálnu formu všetkých šestiek v Premier League, tak tam nenajdeme hráča s lepší formou ako hojbírk. Můžeme se bavit o tom, že Kante je vynikajúci, ok, potom máme ještě Rodriho, který je na obte ka... vynikajúci, ale za mňa Hojbjerg aktuálne je najlepšia šestka. Tak Rodri, jako v žádném případě, ale... Ale kámo, Rodri... ten Kante, když hraješ fakt šestku, tak je lepší prostě. Myslíš? A má pro taky vplyv Jakoby... na, na ten tým, jako má No Hojběr... takhle, ale musí kámo. hrát fakt šestku. On je, on, je, on je rozdíl... Kámo, za mě jo. Když hraje Kante šestku za za dvojicí Mount Havertz, kámo, tak on je prostě brutální. Samozřejmě druhá věc je, že on často hraje ve dvojici. On prostě hraje buď s Kovačičem, nebo no, většinou s Kovačičem prostě že hraje v T4-2-3-1, no. Yes. Ale v momentě, kdy hraje fakt jako tu šestku, tak je za mě Kante nejlepší. Mm, za mě, když se bavíme v této sezóny. kámo v ty zápasy, kdy jsem viděl, no ale i, já myslím i tuhle. Kámo, on sice Kante tam hraje párkrát, ale kámo, on když tam hrál, tak on je totální zvíře, on je úplně, úplně nechytatelný, jakože, no. Souhlasím, ale zase, když se na to pořádám v této sezóně, aby se byl nějakou ideálnou zostavu Premier League, zatěl výkony, tak automaticky. Idem do 4-3-3, Hledám jednu šestku a potom hledám možnou dvoch ofenzivních záložníkov, ano, to je taký štandard, který mm. prostě robím. A máš tam jo. tam mi tomu, teraz, samozřejmě nechcem se teď zamýšlet tými menami, toto idem úplně z hlavy, ale prostě jména jako Bruno, Kevin tam automaticky hledáš, mm. Jack Grealish například, a potom se rozhodneš na té šestke a za mě prostě Hojběrk. Aktuálnou Jem, výkonností za mě Hojběrk, prostě to, co on predvádza v Tottenhamu, to je šialenstvo, to Prostě my jsme sledovali i ten zápas posledný s Davidom. Ty si tam nebol. To byl zápas uh -huh. teraz proti někomu Niekomu top to bolo. To to bol? Uh, bol to Arsenal, ok, nebylo to proti top týmu. <laughs> Trochu joky. Ale Holberg opět vyniká. <laughs> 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 tak oni hrají o záchranu, tak trošku si chcem rýpnúť, ale neber, to vzlom, ale... Ja vím, já ja vím. Opäť Hojbrek úplně top to, čo tam predvádza. Ja z mm. toho žasnem. Čiže za mňa aktuálne, podľa aktuálnej mm. formy, Hojbirek najlepšia švédská Premier League. Kante proste je tesne druhý a proste je to obrovský kompliment, keď dávaš toho Hojbirka na jednu úroveň s tým Kante. Či už niekto ho dá pred, alebo niekto ho dá za trošičku, môžeme akceptovať, ale je to obrovský kompliment a obrovský chcem vydvihnout tohto futbalistu. Fakt najlepší nákup za 15 miliónov toto dostať. Brutálne, brutálne. Jo, jo, ale tohle už je nákup, který jsme taky chválili extrémně v létě, mm -hmm. nebo určitě v těch podcastech, jakože to, já jsem říkal, že když on přišel ze Southamptonu, tak to, to byl totální nákup, on byl prostě extrémně nejdůležitější hráč Southamptonu, jakože, no dobře, je tam ještě Inks, jo, takže po, je to takový, že těžko srovnáváš defenzivního záložníka a útočníka. Ale, ale jinak, jako on prostě byl extrémním extrémní vliv měl na ten Southampton minulý rok. A, a mega se divím, že jsem ten letos funguje tak, jak funguje. Já jsem čekal, já jsem čekal že půjdou jako dost dolů, ale evidentně to tam zase uh, vrátili na správnou kolej, ale defenzivní záležník asi jasný u obou. Hojberg tam prostě dobře to vystih, tam není o čem. To nebylo, jsem vůbec nepřemýšlel. To bylo jedno z prvních men, který jsem psal. Ještě, co bych tak chtěl dodat, že možno, ak by Fabinho odohral víc zápasů, tak byl by důstojnou konkurencí k Hojbergovi. Ale 100% by vyhrál u mě Hojberg. u mě. O, ale byl by důstojnou konkurencí, teraz nebylo o čem. Jo, to jo. Jo, jo, souhlasím. Tak jo, teďka já mám dva hráče před ním, tak ty můžeš toho hráče, který máš teda vedle Hojbierga. No a toto je fakt jediný hráč, respektive jediný post, kde jsem fakt neveděl, že koho. Já ja jsem dlho váhal, koho tam postavit vedle něho, rozmýšlel jsem nad hlavně dvomi menami. nakonec fakt variant, hmm. nevím to. Bylo to pro mě extrémně náročné, přiznám se, mám tam Henda, rozmýšlel jsem okay. Sisoko. Tiago toho neodohral veľa. Tam, jo, do tých hráčov som nechcel ísť, Kejta je úplne slabý. Gini tiež proste, myslím, že mal aj lepšie sezóny. Fakt som nevedel koho. Povedal som si, hmm. hodím to do takého štýlu, že ako, ako hraje vlastne Murino možno, že fakt s tými dvoma takými defenzívnejšími hráčmi. Povedal som si, že predsa Henderson je aj ten líder na tom ihrisku, odbeha tam veľa odmaka. Já hmm. bych si to hral zle, ale dal som Henda, ale fakt to bol pozdě, som fakt dlho rozmýšlel, že koho tam dať, Dokonce mal som tam Ginnyho, potom si povedal, že a dám tam toho Hendersona, potom si povedal, že ty vole, si soko tiež hraje dobre, že tých variant tam bolo veľa, ale že by som z niektorého úplně padol na zadok, to nie. Hej, čiže mm -hmm. taký post za mňa asi s největším otáznikom, ale dal som Henda, prostě líder, výborný hráč, on tam svoje odohra, niekomu sa páči, niekomu sa nepáči, niekto povie, že nič nevymyslí, niekto povie, že mm. to odmaká, já ja jsem si povedal, že Henderson od toho mojho štýlu, který tu mám, tak taká ta Murinovská zostava s dvoma defenzívnymi záložníkmi. Že prostě fajn pozícia, fajn post pre neho, ale vravím, nestotužňujem sa úplně s tým a je to velký otázník v mojej zostave, koho tam dať vedľa vynikajícího hmm. vynikajúceho hojbierga. OK. Uh, jinak můžeš klidně jít tu desítku, protože já si myslím, že tu desítku máme stejnou. Uh, na desítku jsem teda zvolil hráče, který opět obrovské... Počkej, takhle, máš tam, máš tam hráče Ano. To... Hmm. Dobrý, Opäť také. hráč, ktorý je za mňa obrovské prekvapenie. Uh, v Premier League sa v úvode trápil. Vieme, to prostě prvý pol rok pod To byla katastrofa. Áno, je to dombele, ale ten čel ten hore brutálne. ta pozícia desiatky mu sadla. prostě to, ako on, on je zviera na lopte. já ja som nečakal, že on je až taký, ale to, čo on dokáže s tou loptou vystrájať, opět mm. neodstaviteľný, opäť kľúčová postava, postava Spurs. Osobne by som chcel vidieť fakt zálohu v zložení Hojbierk, Dombele, Loselzo. Toho sa pod Muriňom, pod Muriňom asi nedočkáme, ale Dombele na té desiatke fakt. Tam konkurencia v podobe niekoho z Spurs, tam nie je, čiže z Liverpoolu, pardon, tam nie je. Tam reálne môžeme Giniho tam dávať. Teoreticky niekto by mohl povedať, že dáme Žotu na tu desku. Teoreticky áno. Firminia. Alebo Firmíňa. Za mňa Firmíňo nie, ano. Žota hral väčšinou z krídla, nechcel som ísť do tohto mena. Dombele to zaslúži. To ako šiel hore, aké výkony predvádza. Za mňa Dombele. Proste výborný futbalista. Yes. A Mourinho ho vytiahol. So, ja, ja už som čakal, že Mourinho ho predá reálne, že proste on ho verejne kritizoval. To nechceš veľmi, aby ťa hmm. verejne Mourinho kritizoval, ale jemu to hmm. možno pomohlo. Výborne, fakt výborný futbalista. Mourinho z něho dostáva maximum. Teším sa za něho. Jo, souhlasím. No a ty už si trochu naznačil, koho tam mám já. Já tam mám samozřejmě taky Dombelého, to ta je jasný. A vedle něho mám právě Loselsa, který sice v Tottenhamu nehraje v základu, ale i tak jsem ho dal do ty nejlepší sestavy, protože za mě i výkony Loselsa jsou podle mě taky vynikající. Jenom má jeden problém a ten jeden problém je prostě jen Dombele. A, Amorino. ale já věřím, a Mourinho, protože já jsem přesvědčený, že oni kdyby hráli spolu, tak je to výborný. A Lo za, zase je to ten typ hráče, podobně jako Bruno, že jasně, je, je kreativní, dokáže dát gol, dokáže na ní přihrát, ale maká. On maká jak totální šílenec. Lo je přesně ten typ hráče, kterýho já absolutně miluju. To je prostě, to je ten typ hráče, který chceš mít ve svém týmu, protože on je kreativní... Dokáže ti prostě spoustu věcí, dokáže ti prostě vymyslet něco, ale zároveň on to odjezdí, on se nezastaví, tam to prostě ty víš, když je Losos na hřišti. Prostě u některých ofenzivních záložníků se ti stane, že třeba zapomeneš, že tam je v uvozovkách, že ho vymažou nebo tak, kámo, ale tohle se ti u Lososa nikdy nestane. Když ho vymažou ofenzivně, tak ten borec tam lítá jak totální šílenec. Takže jako Losel son Dombele za mě a Hojběrk za, ním, za nima by byla za mě úplná dokonalost a proto je mám i v té své sestavě. Prostě chtěl jsem, aby to nějakým způsobem pasovalo, chtěl jsem zachovat to, co já chci hrát, ne, ne to, co jako Mourinho, takže, takže prostě defenzivní záložník, dva kreativní hráči, který ale umí bránit a, a Makaj, takže vyvážená záloha a za mě, za mě jako Toto bych si fakt přál jednou vidět na hřišti. Hojběrk, Loselsson, Dombele, všechny tři bych chtěl jednou vidět na hřišti. Mm, já s tím úplně souhlasím. Záměl za, za hlavně kvůli tomu, že ten Dombele prostě je lepší, on tam prostě nehraje pravidelně, to, že jeho výkony aj z lavičky byly vynikající, o tom se bavit nemusíme, ale dal jsem prostě henda, myslím, že tu nemusíme nějak řešit, či je to vyvážené, je to vyvážené. Ty zostaví jsou dá se podat, že podobné. Někam, že Hendo to nie je tak kreativně jako loselzo, ale prostě je to i defenzivně vyvážené, ofenzivně, prostě. Tam fakt. Jo. jo. Já, jsem, já jsem to tu vyváženost jsem spíš myslel z toho, kdyby náhodou někdo chtěl říct, že tam mám dvě desítky. Mm -hmm. Protože za mě nejsou desítky, ale osm půl. Určitě ano, určitě ano. Dom, hrál vlastně i v Lyoně pravidelně až pod Awarom. Takže tam nějo no, čas. No. no a teraz jdeme do ofenzívy, yes. tak tam. <laughs> Tam, to jsem zeravej, no. A, že můžeme očekávat nějaké zmeny. Uh, začali jsme teda zprava. Uh, já ja si myslím, že to asi budeme mít Já si myslím, jo. že tiež Ale, víme, že trošku takové napětí, že v Spurs hrává vlastně napravo často Sony. Určitě ano. Uh -huh. Ale víme uh -huh. tiež, že Sony je ľavé krídlo. A keďže dokáže hrát aj zlava, tak já ja jsem to trošičku pozmenil. A na pravé krídlo som teda vůbec neuvažoval s so Osonim, ale mám tam Salaha. prostě 11 zápasov, 10 gólov, opäť je to hráč, na ktorom Liverpool, nechcem povedať, že stojí, ale prostě Salah je za ruka gólov a decid. Proste mám tam Salaha, yes. myslím, že nie je o čom. Viem, že Sonny hraje na pravej straně, ale myslím, že tých krídelníkov si můžeme prehadzovať, na, jakou po, na akú pozíciu chceme. A teda mm -hmm. Salah, jakože nie je o čem vynikající výkony, opět stabilita, záruka gólov prostě Liverpool bez Salah si člověk nevie představit. Prostě v této sezóně ještě by som povedal, že strčí Maného úplně. Suverénně Jako zatím je jednoznačně lepší Salah. A naprosto souhlasím, taky mám vpravo Salaha. Uh, přemýšlel jsem na tou variantou taky, ať už doprava Sonyho nebo i doprava Maného, protože oba dva tam podle mě dokážou zahrát skvěle, ale Salaha prostě posadit bylo prakticky jako nemožný takže takže určitě Salah jednoznačně to je právě to, že i když jsem se díval kámo na čísla, tak jako salach versus Mané, to je brutální rozdíl kámo Salah je jednoznačně lepší ja letos. Já jen takovou variantou, že dám sonyho naprávo, a na pravo, například na ravo dám Žotu to mi jakože napadlo, prvé, těž ale potom, když mm, pozděšte mm. statistiky salach, to prostě nejde ho posadit, Salah je vynikající čiže mm, na pravo Salah pojďme teda na dáve krídlo myslím, že tu už já není o čom. Son, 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 son. Ty tam nemáš takový A jo, vlastně, kluk ze Švýcarska. Ne, samozřejmě mám sona. Určitě a já. Ne... Pojď něčo, něčo, Sony jim aspoň nějakou minutku tam daj. Kámo, já jsem si o Sonima ani nezjišťoval, prostě je to krále, já ani jsem se nekoukal na statistiky. <laughs> já mám prostě tý. Sony ho tam dal, a, a úplně automaticky, kámo, já i nevím, jaký má čísla, ho tam 10, dal fakt automaticky. 10 ků, 4. <laughs> no, úplný magor, kámo, 12 zápasů, Protože 10 dolu, 4 <laughs> asistence. Úplný šílenec, kámo, a to je další typ hráče, ho prostě chceš mít ve svým týmu, já miluji tyhle hráče. Vždycky. Já prostě miluju ty hráči, kteří nejenom, že dokážou vytvořit šanci, dokážou se dostat do zakončení, dokážou ji proměnit, ale zároveň tam jezdí a nechají na tom hřišti duši. Já prostě miluju tyhle fotbalisty. A proto, kámo, ten, tenhle jako tým. To byl i třeba důvod, proč jsem uvažoval vpravo o Manem. Ať už o Manem nebo i o Žotovi. Protože to jsou ty hráči, kteří taky, oni ti sežerou trávník, zatímco Salah ten. Je záruka gólu, ale nemá tolik oproti manému pro tým. Možná proto má i to. Ale nakonec to je druhá věc. No, to je taky druhá věc. To je taky druhá věc, že prostě ty góly. Ale kámo, Sony ten jezdí, všechno. Prostě podobně to, co jsem říkal, u Los jenom ještě o dvě třídy větší kvalita. To je prostě úplně úplně dokonalý hráč, který ho chceš mít ve svém týmu. Prostě to je Sonaldo. Já ho už jsem v týmu dva roky, ale nějak to nevychází stále. Já na Sonnym Žerem tu právě tu obojnohost, to právě muž delho prostě, láva, práva, mu to je jedno, on prostě ide jazdí. A OK, aktuálně Spurs hraje výrazně na protiútoky, ale Sony mu to sedí, Sony je prostě závodník, je to raketák, dokáže predriblovať, prostě mu to ide A, a v kombinaci s útočníkom, kterého to máme obaja, a prostě Harry Kane, to je prostě dokonalá dvojica. Já vážně vo svete aktuálně nenájdem lepšiu dvojicu, lepšie ofenzívne kombo, ako je Sonaldo a Harry Kane. Proste to nejde. To nejde no. Nenájdeme fakt. Môžeme sa baviť, že v minulosti fungovali nejaké dvojice, trojice, Benzema, Ronaldo, Messi, Suárez, dajme tomu. Ale aktuálne Son... Mm. Messi, Neymar. Messi, Neymar, napríklad áno. Ale aktuálně Son Kane nenájdete vo svete lepšiu dvojicu. Ako mm. náhle máte v týme Sona a máte tam aj Kena, tu máte ešte jako keby double. prostě úplně ten tým, už sám o sebe, ak tam máte, Sona vynikající, ale když tam dáte ještě Kanea, tak to se celé zdabluje prostě, alebo tvojnásoby, yes. prostě Harry Kane, 9 gólov, 10 asistencí, 9 plus 10, prostě on má 10 asistencí a nevím, či Sony mu nedával možná na 8 gólov aj. alebo aj Ja já, já nevím, já vím, že mu v jednom zápase nahrál snad na 3, jo. nebo na 4. Určitě ano, určitě ano, já schválně zkusím, myslím, že na Huskor to píše, že kolkokrát to komu ale prostě Linka. Okay. Kane, Son, to prostě... <laughs> Úplná dokonalost. A oni fakám, oni spolu kombinují poslepu, to je úplně až neuvěřitelný. Úplně, <laughs> úplně, to prostě nechápeš, fakt nechápeš. Jako kdybych si měl vybrat dva hráče z celého týmu, tak si beru Kane a Sonyho. Souhlasím. Jakože nevzal bych si ani Salaha, ani nikoho. Prostě Kane, Sony by byli první hráči, kdybych mohl vzít dva hráče z, toho, jako z těchto dvou týmů. Souhlasím. Když vybrat fakt dvojčku, s kterou dosiahneš kombinování největší kvalitu, vybere si jich. Souhlasím. Bylo by to lepší než Salah Kane. Bylo by to lepší než nevím, Arnold Robertson. Prostě Kane-Sony za mě. Kámo. Tyhle dva prostě chceš mít spolu. No. no. Sony dal 8 gólů po asistenci Kane. Ty takže Kane má 10 asistencí a 108 bylo pro... Sonyho. Pro Sonyho. A Sony vlastně má 4 asistencie na Kaneové góly. pro Kanea. Nie, 4. Ako 4 asistencie pre Kanea. Čiže on má vlastně. Sony má... No, on má všechny 4. On má má 10 4. A 4 a všetky 4 asistencie boli pre Kanea. Ha, <laughs> mu to je v prdeli. Jo, ty borci deli. si přihrávají jenom mezi sebou. Jo, oni prostě, oni, tam se můžeme potom divit, že proč Berchvaj nedává góly, nebo to oni mu nepridávají prostě. to máš jako, jako Benzema, no prostě, víš, uh, on se stěžuje na Vinicius a co má podle Berchvaj, no? No to jo, no. Je, ono. Veš, oni mu je takovej, takovej Vinicius Tottenhamu. <laughs> neplíhrávajte mu, on, on nehraje s nami, tak oni si to prostě nahrávají mezi sebou, iba Sony a tak oni stačí ty... kámo, oni to tam zboří oba souhlasím, <laughs> to jsou to prostě magody, jako jsem povedal, lepšiu dvojku nenajdete takže kdybychom to, to chtěli zhrnout tak vlastně máme rozdělného stopera fan, týma, BK. pravého beka pravého beka, jasno Oriera, jako jsem už povedal Henderson, Lomka, Loselzo a vlastně Offensive máme úplně rovnakou. Yes. Tři jména nezhoda... jiný, no? Tři jména iba jiné, to zní až taká, až taká nezhoda. Čekal jsem trošičku, možno většinu. Já, Já si čakal, právě myslím, že v těch sestavách se budeme hodně zhodovat, no. Myslíš? Myslím si, že jo, že no uvidíme samozřejmě, uvidíme jako do budoucna, ale myslím si, že jako dost možná jo, protože no uvidíme, ono, ono vždycky záleží jaký zvolí systém, ty si tentokrát zvolil trochu něco jiného, ty jsme měli jiný rozestavení, že v tom to jako byl jiný, ale... ale, jinak, jinak hodně hodně podobný no. mm -hmm. Vlastně jediný dvě, tak ty jsi měl Oriera, nebo jediný tři, ty jsi měl Oriera, já Arnolda, ty jsi měl Tobyho, Dobio. já Fabíňa, a ty jsi měl Henda a já měl Loselsa. Jediný tři změny. Jo. Ale můžeš klidně aspoň jako takhle na závěr přečíst tvoji sestavu. Začni rozestavením a pak celou sestavu. Dobře, takže rozestavení, jako jsem povedal, 4, 2, 3, 1, Alison, zprava Orier, Toby Dyer, Robertson, střed zálohy Hojberg Henderson, před nimi na Dombele, zpráva Salah, zleva Sony, v útoku Kane. Yes. A moje sestava 4 3, -3. V brance Alison zprava Arnold, Fabinho, Dyer, Robertson, defenzivní záložník Hojbjerg, střed zálohy Loselso, Dombele a ofenzivní trojlístek Salah, Kane, Sony. Takže tak, tohle byly naše sestavy. Dejte nám do komentářů vědět jednak vaší sestavu. Zároveň s kým souhlasíte víc, jestli Vilko nebo Práža, a zároveň, jestli vás baví i takovýhle kratší podcasty, kde prakticky před těma velkýma zápasema jenom vememe tu sestavu, hodíme na to nějaký svůj pohled, každý prostě svůj. A jestli vás něco podobného baví, nebo jestli vás to prostě nebaví, že jo. Takže tak, hele, dejte nám to vidět do komentářů. Velko je ještě něco, co bys chtěl sdělit? Asi ne, že taky to krátké videa budeme robiť častější, asi taky to všelijaké zostaví a potom ako sme mali aj tu zlatú loptu, to vlastne asi vyšlo včera, aspoň dúfam. A, a tak, no, také, také ty rýchlejšie videjka, polhodinové, ale my si tam to preberieme, možno potom mm. nějaké konflikty vyhrotíme aj, ak budeš prostě robiť úplné blbosti v tých zostavách. Mm. <laughs> a, a, tak asi, no. no jasné, tak to jiný. <laughs> A, a ještě, ešte, ak máte nějaké také nápady, že čo by sme mohli viacej proti sebe ísť, tak mě nápady tieto zostavy, potom máme tie rôzne akože rebríčky a určite ešte na niečo přijdeme, niečo najdeme na internete a možná aj vy nějaké návrhy, že co mm, čo by sme tam ještě mohli iné zakomponovat do toho, že kde by sme sa mohli jakože byť v tých názoroch alebo niečo budovať rozdielne proti sebe, tak nám dajte určitě vedieť. No a na dnešok asi všetko. Napíšte, či Vilková zostáva, alebo Prážová zostáva. No a vidíme sa pri, pri streame, ktorý vlastně budeme streamovať dneska. A to je vlastně Liverpool Spurs, takže opýtáme se potom yes. aj našich hostí, že ako by to urobili a som zvedavý. Dúfam, že tam nedajú nikoho. Dúfam, že nedajú Dajera na pravého beka. <laughs> ok, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se na streamu. Čau.